Já jsem si taky připravil. Jo, čau, čau, tak už jsme živě. Už jsem nechtěl něco doříkávat. Zdravím všechny baníkovce u dalšího dílu Baník Blog podcastu. Dneska tady mám jednoho jediného hosta. Zdravím Davida z Moravskoslezského deníku. Čau, Davide. Ahoj. A probereme v rychlosti nebo možná pomalosti, to ještě uvidíme, zhruba tři témata, a to je hornické derby s Karvinou, nějaký ten úspěch a prolomení série v Jablonci a trošičku si zaspekulujeme o tom, jak by to mohlo vypadat na Spartě. Já to nebudu už nijak protahovat, jo, a možná se ještě dostaneme k nějakému jednomu nebo dvěma otázkám z Twitteru, protože jsem tam zahlídl něco docela zajímavého, k čemu bych se mohl vyjádřit, tak uvidíme, možná to padne na konci. Dobře, první otázka, pojďme k té Karviné, proběhlo to teď v neděli, všichni jsme tam asi byli, bylo nás tam 12,5 tisíce, takže zajímavý zápas, třetí nejvyšší návštěva roku po Spartě a Slavii, ale ztratili jsme ten zápas, bylo to 2-2, získali jsme jenom jeden bod. A Davide, já mám na tebe takovou zákeřnou otázku. Myslíš si, že podle tebe za tu ztrátu bodovou mohla za to spíš obrana, která dostala dva góly, nebo spíš útok, který dal jenom dva góly? To je komplexní problém, si myslím, nebo jako kombinace obojího. Já když jsem se ještě potom jednou na ten zápas díval, tak v podstatě Baník útoku byl velmi nepřesný v řadě situací. Kombinace se moc nedařila a aby toho nebylo málo, tak vlastně z toho Karvina těžila breaky, z kterých zase hořela vlastně ta obrana. Takže myslím si, že to nejde jenom říct, že obrana trojka nebo pětka, anebo útočná, nebo útočníci, potažmo ofenzivní záloha, byli špatní a proto buď útok nebo obrana. Já si myslím, že celá ta desítka hráčů, dneska už to prostě se moc nedělí na to, kdo brání nebo kdo útočí. Všichni dělají vlastně všechno podle toho, jestli držíš balon nebo ne. Nakonec v prvním poločase ještě Baník stačil, myslím, že dvakrát Michal Friedrich, jednou Jiří Boula. Hrozilo tam vlastně, že by šli hráči Karviné sami na letáčka, tomu se podařilo zabránit, ale vyplývalo to z těch ztrát v blízkosti 16 Karviné. Z mého pohledu. Jo. No já jsem to pokládal i proto, že vlastně, jak tomu trošku dodám takový svůj pohled, že já jsem zaregistroval jako hodně nářky samozřejmě na Twitteru, že jo, kde se pohybujeme i ta komunita lidí, která často poslouchá tenhle podcast, tak se tak jako rekrutuje z toho Twitteru. A tam se samozřejmě řešilo, co se to ujalo, zamineli dozadu, že hlavně ten první gól, že jo, tam byl ten nepovedený odkop a pak toho Míšu Friedricha ten borec z Karviné oběhla, vlastně zavěsil to. Ale já jsem si říkal, já vlastně s tou kritikou jako úplně nesouhlasím, protože to derby díky tomu těm gólům bylo vlastně atraktivní, skončilo 2-2. Samozřejmě pro nás je to špatně, ale já jsem si říkal, tak jsme tu Karvinou měli prostě přestřílet. My jsme v těch minulých zápasech dali, pokud správně počítám, tak Tepicím 4 góly, Jablonci 3. A já si myslím, že jsme klidně mohli dát znovu 3 nebo 4 a vyhráli bychom to. Takže mě tam spíš jako chyběla větší ne efektivita, protože my jsme se do těch šancí nedostávali, ale chybělo mi tam víc šancí. Prostě. Jo, já souhlasím. Já si myslím, že a ono částečně to řekl i Pavel Hapal. Byli jsme pomalí, byli jsme nepřesní, to jsou jeho slova. Takže s tím se dá. Zároveň obrana Karviné byla kompaktní. Jo, nebyly tam vlastně individuální chyby. Výjima teda těch gólů vlastně, jo, z mého pohledu oba góly byly z pohledu Karviné jakoby zbytečné, protože vůbec k ním nemuselo dojít. Víc asi nic. No. Jo. Říkám, myslím,
Takhle. No, já jsem si třeba říkal, v tom druhém poločase, kdy Baník útočí na ten kotel, že jo, ve kterém já jsem stál, tak mě bylo líto, že třeba Rusnák, kterému se tak povedl ten zápas s Teplicema, já jsem celou dobu jako, že si přál, ať udělá to samé. Já jsem čekal, že on tam někde naběhne, oběhne jednoho hráče a prostě půjde do zakončení, ale nějak se to jako nedařilo. Vždycky to raději obehráli zpátky, nebo to jako tak nějak přenesli na druhou stranu. On tam měl jednu, já si tak matně vybavuju, jednu možná situaci, kdy se dostal, bylo by to sice lehce z úhlu, ale mohl třeba vystřelit, mohl to zkusit. Ale jinak on se do těch situací, jako byl třeba gól s Teplicema, skoro nedostával. Za mě zůstal třeba za očekávání, podobně Tomáš Rigo, takže mi vypadly normálně jména. Rusná, no Grigo, Tanko, pro Tanka to nebyl zápas úplně. Jo. Mm. Ten bylo vidět, že kromě toho gólu, který mu neuznali, tak potom si hledal vlastně to místo na hřišti. David Buchta, toho jsem, ten mi nemohl přijít na jazyk. Taky podle mě nebyl moc vidět. Jo, takže chyběla mi kreativita, chybělo mi nějaká myšlenka, trochu překvapení. Bylo vidět, že Karvina věděla, co od Baníku očekávat, pohlídala si ty individuality výma Evertona a to byl její z velké části jakoby, důvod jeho úspěchu. A nechyběl ti, já se úplně nedostávám k těm našim otázkám připravený, ale nechybělo ti i nasazení. Mně se zdálo, že my vždycky jdeme na ten Baník, já nevím, jestli se mnou budeš souhlasit nebo ne, ale že my jdeme na ten Baník, jo, jako fanoušci, a čekáme, že ti hráči si hrábnou, jo, že budou prostě, že pojedou, že toho soupeře jako převalcujou i tou nějakou jako agresivitou a tak. A to jsem tam taky neviděl. Že aspoň jakože, proč jsme neskusili tu Karvinou třeba, nevím, posledních 20 minut jako zmáčknout nebo něco? Ono nasazení je trochu neměřitelná věc, jo, těžko budeš někomu vyčítat. Já nevím, já nechci nikomu hrabat do svědomí, že se nesnažil nebo že nedal tomu 100%, jo. Já si myslím, že ta snaha, právě si spíš myslím, že v prvním poločase spousta chyb plynula z té snahy. Jo, z toho možná nevím, jestli velkého, ale prostě z toho chtíče se prosadit, vymyslet něco a asi tak. Jako nemyslím si, že by byl problém v nasazení, jako říct, to se tak vždycky říká, když se něco nepovede, jo, tak je to takové, vy jste tomu nedali všechno, nebo chybělo tomu nasazení. Tohle si nemyslím. Jo. Takže moje domněnka vyvrácena. Tak jo. Pojďme. Ale zase jo, já říkám, to je jako neměřitelná věc, jo, těžko budeš někomu vyčítat. Hmm. Jo, když budeš prosím mít statistiky a člověk bude mít z 10 přihrávek 10 špatných, tak mu to lehko vyčteš, ale to nasazení je to složité. Jo. No, pojďme k tomu Evertonovi. Ta otázka je, že kdo jiný než on snesl měřítko, ale možná se zastavme ještě u té geniální branky. Co k tomu říct? Máme jenom jakože říct jako hands down, Everton je prostě bůh a pojďme dál? Já připojím možná trošku, vlastně když byl na rozhovoru Dominik Holec po zápase a samozřejmě první otázka byla na ten gól, tak myslím, že od kolegy z Českého rozhlasu to padlo a on vlastně reagoval, no stál jste někdy v brance? Jo, a jako z mého pohledu je to jeho gól. Jo. Já sám jsem golman, byť na neporovnatelně nižší úrovni. Dostal jsem pár gólů z dálky. Nikdy ne teda z až tak velké dálky. Ale
jak to říct, za prvé si nemyslím, on hodně mluvil, že hraje vysoko a tak, ono z těch záběrů je vidět, že on stál plus minus na 16, nebyl nějak výjimečně vysoko, neměl ani k tomu důvod, já bych pochopil, kdyby za těch 20 minut musel třikrát vybíhat na tanka, proti tankovi a odkopávat balony a stál by v té chvíli třeba na 25 metrech, jo, protože by čekal další takový pas. Ale nic takového se nedělo. Stál na 16, z mého pohledu pozdě reagoval vůbec na pohyb Evertona, na ten záměr, jo, který on vlastně byl viditelný z těch záběrů, že prostě musel odhadovat, co se bude dít. Jo? A za mě tu situaci jako hodně snadno vzdal. Já když si, ono to občas je přirovnávané třeba ke golu Patrika Šíka, když si vzpomenu, že skotský golman skončil v síti zamotaný, tady Dominik Holec vlastně na pětce to odevzdal a řekl, no tak jako za mě je to jeho gol. Jo, to druhou věcí je, že samozřejmě Everton měl být asi lépe pokrytý, ale zase je to na 60 metrech od brány, jo, zase nemůžeme vyčítat, že není jeho okamžitě hráč, který by ho nějakým způsobem eliminoval. Jo. Myslím si, že tady ten argument o tom, ne. Že on hraje vysoko a to, že to neobstojí. No, já jsem chtěl zrovna říct, že víš co, to je tak, tak raritní, vlastně to zakončení někde spoza půlky se stává tak málo často a musíš to trefit tak strašně přesně, že to není věc, kterou jako já nejsem gólman, ani jsem fotbal nikdy na žádné úrovni. Já vím, ale ty to nemůžeš když čekat. Vidíš Everton, když vidíš toho hráče, byť je to na 50 metrů, je mezi váma 50 metrů rozdíl, tak musíš vidět, jestli už se nechystá prásknout do toho balónu. Není to prostě věc, kterou uděláš z kroku, jo? Musíš nějaký proces, třeba 2-3 vteřin ten pohyb zabere a nevím, no, spíš mi připadalo, že jako kdyby chvíli váhal, nevěřil, že prostě tohle se může jako povést a v momentě, kdy viděl, že ten balón jako letí na tu bránu a může skončit v ní, tak začal reagovat, ale to už bylo pozdě. Mm-hmm. Jo, dobrý. Tak jo, tak zpátky k tomu meritu té otázky. Je tam někdo ještě z toho týmu, kdo teda snesl měřítko? Kromě toho Evertona? Myslím teda z Baníku samozřejmě. Já si myslím, že snahu určitě nelze upřít Jiřímu Klímovi. Myslím si, že i Boula nehrál úplně špatný zápas. Michal Friedrich tam, říkám, v prvním poločase zachránil dvě situace, pak to samozřejmě celé jako hází horší světlo ten gól, ale naopak, ty jsi mluvil třeba o Filipu Blažkovi, že to měl být odkop u toho prvního, před tím prvním gólem. Já si spíš myslím, že on to chtěl zpracovávat. Že mu spíš ten balón tak si odskočil, nebo jak to říct, prostě ho nespracoval. Než že by se mu nepovedl odkop. Moc nesouhlasím s Pavlem Hapalem, který po zápase na tiskovce zapochyboval, jestli Jiří Letáček měl chytat ten míč při druhé brance. To se mi úplně nezdá. Naopak vlastně v prvním poločase ještě podržel, takže on si drží takový ten svůj standard. Jo, tam to zase... V každém zápase vytáhne nějaký zákrok, kterým ten tým viditelně podrží. Jo, to bylo fenomenální. My jsme to zase měli u toho, já jsem to u toho Dčka měl přímo před sebou v té páté minutě ten roh, nebo kdy to bylo. A to byl zákrok a la Kacetl prostě.
To prostě byl úplně jasný gól a on tam jako vytrčil tu nohu k té tyčce a vlastně to jako betonem v podstatě vyrazil na noh to. A ještě jako správně se u toho, myslím, radoval a hecoval ty tribuny, že to opravdu byl jako, to byl jako fenomenální zákrok. To byl chycený gól. Samozřejmě je to hodně o štěstí, ten gólman, to už není něco řízeného, jo. Gólman se tam prostě veme, udělá dva rychle mini kroky dopředu, roztáhne se a čeká, že tě to trefí, jo. O ničem jiným to není. Jo. Takže zase bys mohl, panoušci Karvine by to mohli vyčítat, teď už nevím, kdo to měl, kdo tu tohovku měl. Ale výborný zákrok. Jo, jo, jo. Ale pokud se vrátím k té otázce, tak jako vyloženě, jako celkově ten tým nehrál to, co nechci říct měl, ale to, co by se asi čekalo proti Karvine. Jo, já si nemyslím, že někdo, jo, dobře, vyzvihněme Evertona, že dal nádherný gól, málem dal druhý, vlastně přímo z rohu, pak proměnil penaltu, ale jako a že jinak to, myslím si, že celkově ten tým nefungoval, nebo nebylo to, co by se mělo, to, co by člověk čekal. Já myslím, že tam zase bude ta paradoxní situace, já vím, že trošku přeskakuju, úplně to nechci otvírat s tou Spartou, ale tam zase uvidíme, že to bude mít úplně jiné grády, si myslím, v té Praze, že teď to bylo takové, ta Karvina nás tak jako omámila trochu, nevím. Úplně se to prostě nepovedlo, zase jsme, dejme tomu, potvrdili tu úplně jako nedobrou sérii z těch domácích zápasů, že nám to doma úplně nejde, ale teď zase jedeme jako ven a já si myslím, že to jako ti hráči rychle zapomenou a že myslím si, že v té Praze teď v sobotu to bude vypadat zase úplně jinak a no prostě, že ten obraz té hry bude jiný, tam logicky prostě bude o hodně, bude to prestižní zápas. Myslím si, že i ti hráči to budou vnímat. Já jako zas nechci se jich nějak dotknout, ale i když my fanoušci to vnímáme jako třeba hornické derby a bavíme se, tak já si úplně nemyslím, že ti hráči jsou jako tak namotivovaní hrát proti poslední Karviné. Prostě pro ně to není tak prestižní. Nevím, zajímalo by mě, jako, jak to třeba ta šatna vnímá. Je jasné, že to není tak prestižní, že velká část toho týmu není odsud. Ale jak třeba to vnímají v souvislosti s tím, že přišlo hodně lidí, celý týden se to hecovalo, jo, tak jestli tohle k ním jako nějak dolehat, jako, že je to trošku speciálnější zápas, než třeba kdyby, jo, předtím Teplice nikdo to nebral jako nějak extra, jo, teď prostě to, ale nevím, no. Víceméně s tebou souhlasím, že asi na kluky, kteří jsou třeba pochází z Čech, tak to úplně asi jako nejsou z toho odvaření. Jasně. Ze zápasu s Karvinou. Asi jiné by to bylo, kdyby na obou stranách bylo 8 odchovanců toho či onoho klubu, naráželi by na sebe už od mládeže, jo, a teď by prostě hráli proti sobě na té velké scéně před skoro plným stadionem, tak by to bylo asi jiné. Asi jo. Já jenom, mě třeba ještě v té souvislosti napadlo, že asi těch zápasů s Karvinou pamatuju teď víc, protože oni všechny byli relativně nedávno a mně to nikdy úplně nepřišlo z naší strany jako a někdy i třeba s tou Opavou, jo, jako s Opavou se to bere jako vyloženě derby. A ani s tou Opavou mi to někdy jako nepřišlo, když oni hráli dole a ten Baník nahoře, že by ti kluci to jako, nevím, no jako přijde mi, že to přebije takové to, že ten Baník je kvalitativně lepší, no a prostě, když hraješ proti tomu horšímu, tak víš, že nemusíš jako hrát úplně, prostě neklade to na tebe ten tlak hrát na 120% a prostě je to takové jako já si pamatuju, já jsem tu byl naposledy někdy v září před nebo po zápase s Olomoucí a to si tehdy mluvil podobně, jo, že s Olomoucí, když je to jako relativně ještě lokální, jo, oba kluby jsou kousek od sebe,
takže že to není bráno třeba tak prestižně jako, jako třeba ta Sparta nebo tak. To asi dáno i nějak historicky. Zápasu zase s Karvinou není tolik, nebojuješ ve stejných patrech tabulky, není to takový ten přímý souboj o něco, takže možná i tohle tomu přidává. Jo. No každopádně. A hodně často bývají samozřejmě zmiňované vztahy obou klubů, jo, které tu jsou lepší, tu jsou horší, ale nejsou to nějaké nepřátelské nebo ani hráči sice odchází z Baníku do Karviné, ale není to tak, že by odcházeli z hrzení nebo něco takové. Jo, jasně, no. Navíc v konečném důsledku, možná to někteří naši posluchači neuslyší rádi, ale my jsme vlastně všichni pod náma prohráli, my jsme získali bod, tím jsme jim zase o bod odskočili, takže i když se to vlastně tak trochu nepovedlo, tak co, jde se prostě dál. Máme zase o bod navíc na čtvrtém místě. Ale pořád ti to může chybět, jo, ono. Prostě kdyby si porazil, udělal ty povinné, aspoň ty dvě výhry, nebo změnil ty remízy s Bohemkou a teďka s Karvinou ve výhry, což jako zase si prostě jenom díky trošku nepořádku v obraně nedotáhl, tak prostě máš o 4 body víc a máš úplný klid. Takhle se budeš hrát asi až do konce. Jo, jo. A mimochodem, bude to dost pikantní, protože dokonce nám zbývá, ježiš, kolik to je, 5 + 2, 7 zápasů. A jak se nám nedaří doma, tak my se všema vlastně, co hrajem, tak jsou naši přímí konkurenti, že jo? Protože to bude Liberec. No, takže my budeme hrát, jak kdyby doma s těma přímýma konkurentama. A doma se nám nedaří. A venku, kde se nám daří, budeme hrát jenom Sparta, Slavia, Plzeň, jo? Takže to bude jako hodně zajímavé. Já si myslím, že zase to ukáže aspoň to, jestli na to Baník má. Jo, to jednoznačně, no. Že prostě, jestli tyhle zápasy nezvládneš a skončíš třeba 6., 5, tak asi tam nemáš co dělat. No, já si myslím, že půjde o hodně, no, že Aspoň mají kluci motivaci, že protože fakt dá se, teď může Baník ukázat, že je Baník, no. Já se tě ještě rychle doptám na ty střídání. Je tam na to otázečka, jak jsi vnímal to prvotní poslání, že jsme střídali k Poza a Kubalu. Já se na to ptám, protože... Já jenom dodám, proč se na to ptám, protože mě třeba během toho, nebo před tím střídáním, já jsem doufal, že tam pošle Adedirana, že jsme vedli jenom 1-0 a já jsem si říkal, tyjo, tak ten Adedian chce si vybojovat základní sestavu. Jako pojď, pošli mi ho tam, ať mi dá ten druhý gol, ať to rozhodne. A pan trenér Hapal nám ho tam neposlal, ale dal tam Filipa Kubalu a Patrika Kpoza. Tak jak to čteš, to střídání? Já si myslím, že když se podíváš na všechno to střídání, tak to jsou post za post, jo. Mm-hmm. Nepřipadá mi ani jedno, že by mělo nějak nezměnilo nějak styl hry Baníku nebo rozestavení. Vlastně jenom to, když odcházel Tomáš Rigoz a přicházel Matější, tak to bylo, myslím, za stavu vyrovnaného 1-1, ale jinak to bylo, ty zbylá tři střídání byla za vedení Baníku. To znamená, je to svým způsobem pochopitelné, že jako nedivím se tomu, že nebyly to střídání, která by nějak měla měnit hru nebo cokoliv v tom stylu, který Baník řekněme, předváděl. Měla to možná asi oživit, to asi jo, jsou to čerstvé síly. Nic z toho se ale příliš nepovedlo. Navíc to, že odcházel David Buchta místo něj k Pozo, asi to byla i sázka na to, co se stalo vlastně v Jablonci, jo, kde to k Pozovi vyšlo, kde hrál dobře. Takže asi takhle tomu rozumím. Jo, nebyl tam žádný přechod z trojky na 4 vzadu nebo tak něco. Byly to všechno post za post.
Jo, jo, jo. No a vlastně Filipu Kubalovi se povedlo vybojovat tu penaltu, že jo? Takže v tom no, dá se to označit za... Šel jako slepý k houslím, ale na to se historie neptá. No. Na to se historie neptá, no. To byl od Karvina hloupý faul, ale prostě i takové, i to se ve fotbale stává. Dobře, a ještě už jsme se toho dotkli. Ty jsi už mi to říkal před podcastem. Jak se ti líbilo obecně ta atmosféra toho hornického derby, jak se to Baníku povedlo. Já si myslím, že jako za jedna v podstatě, ale zhodnoť to i ty nějak z novinářského pohledu. Mně se celý ten týden, mně se líbilo, že celý ten týden sociální sítě klubu a ti fanoušci měli možnost tím nějakým způsobem žít. Že klub vlastně odpočítával, kolik zbývá do toho rekordu, v rámci těchto toho diváckého. Já běžně moc nechodím, na zápas s nějakým extra předstihem. Tentokrát jsem byl u stadionu už asi hodinu a půl před výkopem a strašně pozitivní atmosféra nebo nálada. Poměrně už v té době bylo hodně lidí v té foodzóně. Celkově mi to přišlo strašně jako... že se to i marketingově povedlo. Jo, že a výsledek toho je asi i těch 12 000 lidí, jo, protože výjima toho jednoho zápasu, já jsem si projížděl, jaké byly návštěvy v minulosti na tyhle zápasy, bylo tam 6 000, 5 000 a podobně, což je samozřejmě úplně něco jiného, než když přijde 4 pětiny stadion. Jo, jednoznačně. Já na tom ocením i to, že vlastně tam není úplně nějaká nenávist mezi Karvinou a Baníkem, takže vlastně v té fuzóně my jsme tam třeba seděli a úplně přirozeně se mícháš i jako s lidma, kteří vlastně fandí Karviné, nebo fandí Karviné a zároveň Baníku, že jo, tam je to takové, tam to každý ten Karviňák to má trochu jinak hozené, nebo někdo fandí jenom Baníku v Karviné, já, každý to má nějak to, ale jakože bylo to velmi příjemné, i těch hostů přijelo hodně, měli choreografii. Takže za mě se to fakt povedlo. Jako. Podle mě, jako, jasně, ztratili jsme dva body, ale zážitek, já jsem se bavil. 4 góly, plné tribuny, chorea na obou stranách, já jsem se bavil. Věřím. No. Já tak. Dobrý. Tak, teď jdeme ke klasickým kontroverzním dotazům, které se tady opakují každý podcast. Martin Svědík, už je jasné, že skončí ve Slovácku. Kdyby si ty mohl rozhodnout o tom, jestli si ho vezmeš do Baníku místo pana Hapala, udělal bys to? Já jsem na tou otázku přemýšlel. Já to říct. Zaprvé, co jdou zprávy, tak rozhodně, že by se za ty dva dny, já teď nevím, jestli předevčírem se oznámilo, že Martin Svědík, která končí, že by teda se žhavily linky mezi telefony na Bazalech a Martinem Svědíkem, tak to teda zatím to tak určitě není. Já si myslím, že Martin Svědík je jediný, u koho by byl eventuálně navzdory 4. místu ochotný majitel Václav Brabec, a tím říkám majitel záměrně, udělat tu změnu. Mm-hmm. Já si jinak nedokážu moc představit, že pokud by Baník skončil 4. a šel do Evropy, že by ta změna jinak nastala. Jestli je to správně, jako názor fanoušku je asi jednoznačný, ti by byli rádi. Takže takhle, za mě. Jo, jasně. No, tak já na to hned navážu tím dalším dotazem. Jestli si myslíš, že udržíme to 4. místo teda, to už jsme se bavili, že Baník může dokázat, že je Baník, ale myslíš si, že to teda udržíme? A pokud Pavel Hapal zůstane, je schopný to zopakovat příští rok nebo dokonce zlepšit? No, začnu od konce. Ono zlepšovat už nebude moc kam, eventuálně. Myslím si, že ty SK se tam budou držet nahoře nadále.
Plzeň je pořád asi ještě o krok dál. Spíš bych se bál, co provedou s Libercem změny v klubu. Mladá Boleslav taky asi nebude chtět úplně zahálet. Uvidíme, co Slovácko. Já si spíš myslím, že v příští sezóně by už měl být vidět nějaký progres, ale opravdu herní, protože ten tým už bude, nemyslím si, že budou nějaké drastické změny v létě, ten tým už bude pohromadě rok a hlavně i bodový. Jo, v tom bych viděl posun, který by Baník měl eventuálně zaznamenat. Tyhle dvě věci. A pokud by skončil čtvrtý, tak si to místo udržet, protože prostě si ho udržet. No. Mm-hmm. A jestli teďka skončí čtvrtý, asi se budu opakovat, vlastně ty jsi to zmínil, prostě ten los vůči Baníku je svým způsobem krutý, protože sám si, pokud vlastně za té stávající situace by měl doma v tom zbytku soutěže ještě v základní části venku, nebo takhle, venku by měl Spartu, doma Liberec a vlastně v nadstavbě venku Spartu, Slaví, Plzeň, doma Boleslav, Slovácko. Prostě tohle je los, který ti jasně ukáže, jestli tam seš správně, jestli na to máš. Jo, o ničem jiným si myslím. V tom si myslím, že ta nadstavba je dobrá. Že já neříkám, že zrovna tenhle systém jsem pro, ale obecně si myslím, že nějakou formu nadstavby ta liga mít musí. A myslím si, že prostě, aby aspoň určitá pasáž té sezony byla, že si to rozdají jenom ty mančafty, které jsou v dané části tabulky, aby to prostě nebylo o tom, že Baník bude mít, nevím, já nechci nikoho podceňovat, České Budějovice a Slovácko pojede na Spartu a bude spoléhat, že Sparta část práce udělá za ně. Jo. Prostě to ukáže sílu toho týmu a buď se s tím porvou a zvládnou to, anebo ne. No já si myslím, že klíč bude možná víc než v těch venkovních zápasech bude klíč doma zase. Prostě to bez sporu. To jako, protože teď zase, já už jsem to říkal, ale s tou Karvinou jsme zase prodloužili tu, že za půl roku a nevím, dva nebo tři týdny k tomu jsme vlastně vyhráli jediný zápas, no prostě se to bude muset změnit, no jestli to bude chtít udržet. Já si troufnu si říct, že pokud Baník skončí po základní části teda čtvrtý a porazit ty dva týmy pod sebou, ať už to bude kdokoliv z té trojice, Boleslav, Liberec, Slovácko, a porazí doma Liberec i teďka ještě v té základní části, tak si myslím, že to čtvrté místo s tím v kombinaci s tím čtyřbodovým náskokem tak drží. Ale musíš prostě zabrat doma. No, no já souhlasím. No. Musíme si to uhrát doma. Dobrý, je to teď čerstvá zpráva, můžeme oslavovat, bouchat šampaňské, Matěj Šín pokračuje v Baníku Ostrava, naše největší naděje. Máš o tom nějaké detailnější informace? Proč se to třeba táhlo tak dlouho, proč zrovna jemu to trvalo nejdéle, s čím tam třeba byl nespokojený, nebo kdo to nakonec jako uvařil, že zůstává a neodejde? Co vím, tak zájem byl na obou stranách. Jo, nebylo to o tom, že by někdo někoho přemlouval. On to deklarovali jak Matěj, tak i vlastně klub, ten záměr. Určitě, co vím, tak to nebylo jakoby v penězích. Jo, nebylo to o handrkování se o penězích. Víc jako něco konkrétního, jako v čem se to táhlo, to nevím v téhle chvíli, ale jako pro Baník je to určitě důležité, protože
zrovna v téhle době, kdy bojuje o pozice v širší špičce, tak asi nenávist, nebo jak to říct, sklízet nenávist z tribun za to, že nepodepíše takového hráče a odchovance a oblíbence u fanoušku, by asi mu zrovna nepřidalo. Takže si myslím, že to je jakoby zásadní informace, která i tomu, jak tomu hráči, tak tomu týmu zase to může pomoct. Takže asi tak, jo. Jako nic úplně konkrétního, proč, jako kde to viselo, nebo jako něco člověk slyšel, jestli těžko no, říct, že tam mohly být, řekněme, sázení brouků do hlavy Matěje ze strany jeho agentury, řekněme. Jo. Je to možnost, já každopádně jakoby úplně... Možná to jenom chtějí moc rychle, protože tak on stejně nakonec asi ven půjde, pokud bude správně pracovat. On na té cestě je, pokud bude správně pracovat, tak se tam nakonec dostane a možná, jestli ty... Nemá se to jako přeskakovat, no, ty vývojové. Musíme jít po schodě. Já si myslím, že v necelých 20 letech, když stráví určitě příští sezónu, ne-li ještě třeba dvě, v Baníku, tak si myslím, že mu to úplně neublíží. Jo. Samozřejmě bylo by ideální s evropskými poháry, aby už si i tu Evropu okusil a aby prostě prorazil víc třeba v té 21, aby tam byl opravdu platný. A nemyslím si, že tohle je krok, který by mu uškodil v jeho věku. Jo. A hlavně v jeho jaksi nastavení, jo, jaké on má v hlavě a vůbec jeho, on je cílevědomý, on ví, co chce, jo, takže myslím si, že on určitě jako, že z jeho strany je tohle jakoby správný krok. Myslím si, že to takhle vnímá, takhle se to chtěl říct. Jo. A teď k tomu přisadím jednu otázku z Twitteru, která mě zaujala. Jestli by se... zní to takhle, že Tom Slončík, teď se jako spekuluje o tom, že by o něho měl zájem Liberec, a Radim Lipták se nás ptá, jestli by se takový hráč nehodil i do baníkovské sestavy. Co si o to myslíš? Asi, jako obecně nadstandardní hráč ze Zlína by jistě měl být v hledáčku mladý hráč, v hledáčku Baníku, v nějakém ideálním světě, pokud nepřijde Sparta, Slavia, nedají za něj balík, tak by v tom Baníku měl skončit spíš než v Liberci. Já ho osobně jakoby neznám, nevím, jaký je jako ve smyslu nějakého svého myšlení nebo toho, co on chce jakoby dosáhnout. Myslím si, že by se jako hodil by se určitě Baníku, ale je zase to si zase musí v klubu zhodnotit, jestli charakter, fotbalové vlastnosti a podobně, jestli by zapadl do toho, co v Baníku chtějí mít za hráče. Říkám, já ho charakterově nebo nějakým chováním a tak neznám, já jenom co vidím na hřišti. Fotbalově by se určitě hodil, no, ale pak... Nebylo by to, já nechci říct zbytečné, je blbé slovo, že samozřejmě... Jako, že bys měl už přetlak. No, mě spíš napadá, nedublovalo by se to právě s tím Šínem. Jakože nejsou oni jedné pozice... A vlastně máš, nebo takhle, že my už takového hráče, jako je Tom Slončík, svým způsobem máme. Je otázka, co třeba bude s Tomášem Rigem. Mm-hmm. No. Takže, jako kdyby, umím si představit,
umím si prostě představit, že když by Tomáš Rygl třeba odešel, tak je to nějaká varianta náhrady. A ty si myslíš, že je reálné, že Tomáš Rygl půjde? Nebo čekáš to, že odejde v létě? Já jsem v očekávání, jestli odejde. Jako jestli čekám... Já si myslím, že on jako... Já jsem s ním před dva týdny, tři týdny zpátky jsem s ním mluvil. Měli jsme jakoby rozhovor. Já si myslím, že on v hlavě jako je nastavený, že když prostě nabídka přijde, tak on půjde. Jo, ale to už... Ale on je zase specifický, protože on není odsud, je zvyklý od nějakých 11 let, to znamená půlku svého života strávil mimo rodinu, jo, takže jako proto jemu nedělá problém, že když prostě přijde dneska nabídka ať už odsud, to znamená ze Sparty, ze Slavie, neumím si jiný klub jako v Česku představit, anebo nějaké atraktivní zahraničí, tak on se prostě nemá problém se sebrat a jít. Jestli to jeho fotbalovému rozvoji pomůže nebo ne, to by záleželo na tom klubu, na té soutěži. Jo. Ale umím si prostě představit, že kdyby přišla nabídka, kterou by na Bazalech považovali za adekvátní, tak by šel. A vedení Baníku by s tím nemělo problém, jo? Jako, že ho pustit vlastně, pokud by to já byli dobré. Já si myslím, že oni se ho budou snažit udržet. Že pokud tam nebude vyloženě tlak hráče, hele, já tam prostě chcu, tak si myslím, že oni nemají jako důvod ho pouštět. Jo. Jo. Takže, ale zase nebudou ho tady držet proti nějak jeho vůli. To určitě není styl Luďka Mikloška. Jo. Tak jo, změníme téma a asi jenom rychle se vrátíme k tomu Jablonci, protože už máme přece jenom skoro 45 minut za sebou. Tak možná jenom jako ve zkratce mi řekni, jo, už je to před víc než týdnem, ale v čem jsi viděl, jako jak je možné, že se nám zrovna teď po 18 letech podařilo zlomit tamto prokletí? Co tam byl podle tebe ten klíč, nebo v čem to vězelo? V čem se to tentokrát jako zahrálo jinak? Tak štěstí, protože dva góly z těch tří byly jistě šťastné. Na druhé straně Baník zahodil tutovky, Tanko šel dvakrát sám, ligu měl tutovku. Takže si myslím, že se to víceméně vyrovná. Není to tak, že by Baník dal dva ze tří návodných gólů a to. Na druhé straně jako Jablonec v prvním poločase měl taky některé šance, nezakončil přesně. Takže a proč 18 let? Já si myslím, že když se podívá, já jsem minulý týden dělal takovou, jakoby, dá se říct, statistiku, jak dlouho Baník kde nevyhrál. A když si odhledeme od té elitní trojky, v Plzni nevyhrál, nevím, 16 let, na Slavii 12, na Spartě 10, tak jinak všude na všech ostatních ligových stadionech se je ta výhra není starší než v roce 2021. Jo, neuplynuli od té doby více než dva zápasy. Já si myslím, že tohle je prostě nějaká, nevím, jestli náhoda, nebo náhoda je možná silný slovo, ale neviděl bych v tom. Já jsem se už před nějakými dvěma lety ptal na to Adama Varadyho, který vlastně zažil tu poslední výhru, dával tehdy gól a on tehdy říkal, tam to bylo vždycky strašné. Jo, tam zaprvé my jsme tam hrávali třeba v neděli večer v televizi, vyjížděli jsme už v sobotu v poledne, takže celý víkend v háji, přijeli jsme tam hnusně, sichravo, v pozdějších měsících na podzim, tak už tam pomalu sněžilo, ty nás tam nakopali, trávník na nic,
Jo, lidi sice hlásili 2000, ale bylo jich tam ani ne tisícovka, teď slyšíte každý křík, do toho rozhodčí vám tam rozhodně nepomůže. A já si myslím, že tak nějak se to jako prostě scházelo, až z toho byla takováhle neuvěřitelná série. Hmm. Samozřejmě v tom bylo i období, kdy Jablonec hrál o titul, na druhé straně, kdy Baník hrál roky o záchranu, takže tohle všechno se taky projevuje. Jo. Takže a sešlo se to zrovna, že Pavel Hapal. Jo, to je taková perlička. No. V tom je ta statistika hezká, že tady tyhle významné náhody se dějí, takže Pavel Hapal. Ale nehledal bych v tom nic, to, protože říkám, z těch 15 stadionů současných ligových, tak když si odmyslíme tu trojku, tak na zbytku, dneska už teda i v Jablonci, Baník vyhrál v posledních 3 letech všude. Jo. Takže, no tak neviděl bych v tom, kdyby to bylo tak, že by, nevím, 5-8 let nevyhrál, nevím, v Budějovicích a v Pardubicích a podobně, tak možná by v tom mohlo se něco hledat, ale tohle si myslím, že je čistě, v případě Jablonce je to náhoda v kombinaci s nějakýma podmínkama, o kterých jsem tady mluvil, ústy Adama Varadyho a plus teda to období, kdy Baníku to zrovna nebo nebyly podmínky, aby mu to šlo ani a Jablonec naopak hrál na špici. Jo. No doufám, že ty série s těma top 3 třeba aspoň jednu z nich odčarujeme v příštích kolech. Uvidíme. Pojďme teď k tomu zápasu se Spartou, který nás čeká v sobotu. Myslím, že se na to všichni docela dost těšíme, protože Baník, pořád jsme v docela jako fajn výsledkovém laufu, takže fanoušci určitě se těší, že tam nějaký ten bodíček urveme. Ale Pavel Hapal už jako v tom videu před Karvinou tak nějak jako špekuloval o tom, jestli zůstane hrát na ty 3 vzadu. Co si myslíš ty? Bude to zas ta trojka, nebo přejdeme na tu konzervativnější 4 na Spartě, protože to prostě bude těžší zápas? Já si myslím, že se vrátí k tomu, že ta 4 bude zase zpátky. Jo, že OK, zafungovalo to, přineslo to Baníku 7 bodů, ale nemyslím si, že na Spartě to bude, že by na Spartě hrál se 3 vzadu. A proč ne? Proč by to byl špatný nápad hrát znovu těch 3-5, 3-5-2? To je dobrá otázka. Já spíš to odhaduju podle toho, jak vím, jak Pavel Hapal se jakoby snaží uvažovat. Vím, že, nebo víme všichni, jak dlouho vůbec trvalo, než na ty 3 stopery vzadu, než přešel. A nezdá se mi, že by to mě... Nemám z něj pocit, že by byl o tom úplně přesvědčený, že to má... Jakoby, a on o tom i sám mluvil vlastně v tom videu, o kterém ty jsi mluvil, že to ještě nemají tak zažité a myslím si, že asi cítí, že přijet s tím na Spartu by možná bylo trošku, že by si tím podepsal ortel nad tím zápasem. Takže půjdeme zpátky a vzadu teda bude startovat David Liška s Filipem Blaškem? No, nevím. Kdybych si měl vsadit, tak asi ho... Co? Nebo bude Pavel Hapal kouzlit? Myslím si, že Filip Blažek, David Liška, ale vzhledem k té chybě Filipa Blaška se to trošku jako bije. Nevím, myslím si, že jo, že spíš tam bude Filip Blažek, než že by dával Michal Fredrik, si myslím, že ne.
A Karla Pojezdného asi po třech zápasech na střídačce nebude dávat na Spartě do hry. Myslím si. Hmm. A čekáš třeba nějaký překvapivý táh někoho, kdo třeba nestartoval v základu, aby to nějak jako, aby tu Spartu něčím zaskočil, nebo spíš na to bude konzervativně a bude a počkáme, co se bude dít? Spíše takhle. Jo, jo. A Šín teda bude zpátky v základní sestavě, nebo se tam zaznává? Já si myslím, že ta středovka bude klasická, to znamená Boula, Rigo, nad níma asi Klíma. A nad ním Tanko, bych řekl. Pro Tanka to může být zase dobrý zápas. No. Nebo no zápas, ve kterém bude mít víc prostoru. No, to je pravda, to by mohlo být zajímavé, na to se těším, až tam uteče. Doufám, že to teda nebude řešit jako v tom Jablonci, protože tam to mi bylo strašně líto, když oni šli, my jsme šli 3-2, že jo, na prázdnou branku vlastně, 3-2, ale ten gólman už byl ze hry. A on to jakože vyřešil špatně, to by bylo hrozně líto, to jsou jako góly, které bych chtěl vidět dotažené do konce, no. Tak třeba se to povede na té Spartě nějak hezky zakončit. Dobrý, jakou šanci nám vůbec obecně dáváš na body? Je to velmi malá šance, nebo je ta Sparta teď třeba křehčí, že je nervózní z toho titulu, jen tam ten Preciado tam jako blbnul, tak co? Přiznám se, že... Nebo ne? Tak šance je, tak Boleslav tam plichtila, já si nemyslím, že by to bylo, jako, že by nebyla šance tam bodovat pro Baník. Bude to asi hodně o zodpovědnosti v obraně, nedat zbytečně. Sparta určitě si nějaké šance sama vytvoří, tak ji ještě nevytvářet vlastními nějakými chybami další. A eventuálně o výkonu gólmana. A o tom, jestli, protože asi těch šancí zase nebude tolik jako v některých jiných zápasech, jako třeba právě v Jablonci, tak o tom, jestli prostě Baník něco využije. Jo, jo. Jo. Jako nemyslím si, že... Co? Jirka Klíma by měl dát znovu gól. Naposled tam... Tak už to má nacvičené z minula, tak já si myslím, že to je jasné. Jako šance budou... Asi je... Řekl bych, že je. Já jsem sice neviděl Spartu teďka na Bohemce, jenom jsem četl nějaké ohlasy. Takže jako nevidím to úplně tak, že by si tam měli automaticky jet pro 3-0. Ale bude to chtět být daleko zodpovědnější, daleko přesnější, než tomu bylo s Karvinou. Hmm. No uvidíme, jako doma jsme docela hezky vodili, přehrávali, ale bohužel pak Sparta využila tam té zkušenosti a dala si ten jeden gól, no. Tak snad je znejistíme ještě víc, než v tom domácím zápase. Ale tady někdo dává, že pokud Baník zaleze a bude pos, tak dostaneme trojku. Ale to si nemyslím, že Baník udělá, my nehrajeme zalezlý. Jako jestli něco letos neděláme, takže bychom někam jako zalízali, to fakt ne. To si myslím, že si to pojedeme rozdat. Prostě teď máme tak jako dopředu tak kvalitní hráče, že to ani vlastně nic jiného nepřipadá v úvahu. Jako my, jestli něco umíme, tak je to jako nezalézt a jít do toho, no, dopředu. Jako, být fanoušek Baníku, tak se bojím opravdu těch vlastních chyb. Jo, ale prostě teďka, co udělal Filip Blažek, jo, nebo nedostupování hráčů, jako byl při tom druhém gólu, nebo chyb v rozehrávce, jo, kterými Lacino daruješ míč a často třeba i v nebezpečném prostoru. Toho být fanoušek Baníku, tak se tohodle bojím. Nemyslím si, že Sparta je úplně v nějaké extra pohodě, aby tam roztačila nějaký kolotoč a přikovala Baník na 16. To úplně se mi nezdá. Jo. Pak je tak to o tom, samozřejmě i o produktivitě, jo, jestli tam poběží třikrát sám na bránu a
nedá gól, tak těžko tam můžeš uspět. Jasně. No, tak ale... já tě v tom ještě vykoupu víc, tak tipni výsledek. Mám být pozitivní? Ne, jak chceš. Jak chceš. Klidně buď, klidně tipuj výhru Sparty, jako mi to je jedno. Jako... Ale jo, já budu pozitivní. 1-1. 1-1, jako naposled. Super. No, třeba. Jo, ale myslím si, že to bude atraktivnější zápas i pro tu tisícovku Baníkovců, než to bylo tehdy za Pavla Vrby, jo, protože tohle byl antifotbal a tohle byla betonařina. Jako. Jo. Tady tehdy přijeli jako a bránili, nechali se zatlačit a jenom zázrakem to neskončilo nejenom výhrou Sparty, ale i přídělem. Jako. To si myslím, že se v sobotu nestane. To, co ty vlastně ty jsi o tom mluvil. To si myslím, že se dít nebude. Super, tak já tipnu, že tam rovnou vyhrajem, třeba 2-1. Ať je to zajímavé. No tak já musím, že jo? Tak já jsem prostě fanoušek, tak já hold musím, jak se říká, věříme, věřit budem. Tak jo, pro dnešek už stejně kecáme skoro hodinu, takže pro dnešek už to zabalíme. Já ti moc děkuju, že jsi sem přišel, že jsi sdílel svůj pohled na Baník. A to v něčem bylo. Jo. A buď připraven zas na nějaké příští pozvání. Vám všem jenom opakuju, ať posloucháte Baník Blog podcast na všech platformách, kde jsme, to znamená, jsme na YouTube, jsme na SoundCloud, Spotify, Google, Apple podcastech. Minule se mě někdo ptal, jestli jsme na Apple podcastech. Ano, jsme prostě všude. Takže pustit si nás můžete v autě, doma, v koupelně, v práci. Tak jo, díky moc. Jenom maličkost, já jsem tu občas docela často odhlížel. Měl jsem tu zapnutý hokej i z pracovních důvodů. Tak jenom pokud jsem tady pokukoval po okolí, tak se omlouvám. Kdyby to náhodou někomu vadilo, že jsem se nekoukal neustále do monitoru. To ne, protože to určitě ne, protože většina lidí si to pouští jenom do uší, takže není problém. No, já jsem chtěl říct ještě něco, než nás úplně vypnu, ale teď mi to vypadlo. Jo, že za týden to bude znovu. A pravděpodobně to bude takový speciálek o marketingu. Takže uvidíme, jestli budeme schopni probrat Spartu. Možná uděláme příští týden marketing a pak Spartu probereme společně s Libercem za 2 týdny. Tak jo, čau. Ahoj.